Česká televize připravila na Vánoce novou pohádku pro nesešití. Kde bydlí strašidla? Tak pátá pohádka letošní má nové zbrusunové téma a je o strašidlech. Je to o strašidlech, která ztratila svůj domov s Patým hrad a tak hledají další obydlí, kde by se usadili. A jak to dopadne, to ale neprozradím, na to se musíte podívat. V pohádce účinkují neslyšící herci a je ve znakovém jazyce. Uvidíte herce, které jste už mohli spatřit v minulých pohádkách, Zlata, Tonda Zralý, Standa Kleissner a další. A letos k ním přibyl ještě Roman Jirotka z Hradce Králové ze školy a ten teda nás taky moc okouzlil, roli se mu psala přímo na tělo a můžu říct, že všichni přistupovali k natáčení naprosto profesionálně, takže máme z nich velkou radost. Ano, mám rád pantomimu a hraji už od malička. Dříve, když ještě nebyli v televizi tlumočníci, jsem se rád díval na vizuálně pohyblivé filmy. A to mi už zůstalo. Proto se od dětství věnuji divadlu i pohádce. To už je dávno, kdy mě to zajímalo. To už je pomalu 30 let. Ale pohádky pro neslyšící se začaly točit teprve před pár lety. Toto je už pátá pohádka. Pohádky pro neslyšící jsou už po páté, vždy se vysílají krátce před Vánoci. Já hraji Bílou paní. V této pohádce hraju Hejkala, který skáče a straší. Hraju různé typy. V této pohádce strašidlo. Pohádka je dabovaná, aby se na ní mohli dívat i slyšící. Proto nás zajímalo, jak náročné je dabovat neslyšícího. Musím říct, že je to těžký, protože musím sledovat mnohem víc herečku a naštěstí teda ta paní, kterou mluvím já, tak má nádhernou gestikulaci, takže vím i, kde v tom textu je. Ale je to těžký, ale dělám to moc ráda. Pro Zprávičky Tomáš Munťan.